40, no. Ty máš 140? Karle, kurva, ty máš fakt vole mít 11 roku. V 11 letech bys měl mít 147 a vážit 37. Ty jo, 141, mám 10 roku. No, ale vážíš 37. Takže jsi mezi 10 a 11 rokem. No a já jsem... Já jsem měla být holka, protože holka bych měla 33 a 141. No je tady holky kluci vaši stejně, až tady se to mění. Nejme se, no. Jirka, tu našel to jedno? Po posteli bylo. Můžeš pozvat, já jsem to kopl. Hej, Karle, ne! 37 je málo. Vím si tam to. A jinak jdeš do spolu. Víte. Z tebe bude Karle normálně powerlifter. Jo? Powerlifter. Ne. Taky zasraný plus těch silů. Nebo nějaký tloušťák. Nebo sumo zápasník. Ne. My taky ty je dobrá, kupuj si ho, víte? Dá, co já jsem se skilo nikde hrál. To není skilo, ty děku. Když to říkal po čtvrtné. Jo, Mongan, no. Nebo... S tím jsem nehrál vůbec. Takže schválně, jo, další tabulka. V 9 letech by si měl mít 133 cm a 28 kg. Počkej, takže to je prostě regulárně 11. Chlapci, počkej, tady jsou chlapci. Od 12. No, to by je skoro 12. Starší dívky do 20 let, to mě nezajímá. Starší chlapci do 20 let, to mě tež nezajímá. No, ale tam nic jeho nejde. To já jsem asi fakt star. S kým můžete vidět něco? Nemůžu klikat. Co? Pikuj. Jo, jo, hledám. A s kým boostr si jde? Když někdo pěkně. Nepikuj, Franto, jo? Nelohuj to, ať se nám ty skiny můžou v klidu zjevit. Máš pěknou, jeď dál. To DJ. To nechci, to je hodno. Tohle si jde. Toho? To, co to je? To je ten, taky on pará. Počkej, nech ho. Nech ho. Tenhle nech. A on se mi nelíbí. Jde? No, ale úplně na hovno. No, ničem, skvěle, teď se mi nelíbí. Uncle Zeus. I chci teď na nic, volím na nic, jde nechci tohle. Ten je nejlepší. A tenhle není špatný, zapí čapí. Ne, víte, tenhle. A co toto? To je úplně nubavě. No, je ty Zeus. No, dobré, nechám si tady toho šloupat. Rožný světlý. Pust, ale... Nebudu pouštět nic. Vy se dovolil co? Jenom na úplně minimum. Úplně minimum. A dej tam... Tax. Víš, no mě se tak... Tyr. Dívej se na to, kdo mají oni. Toho, ale jsem sráče. Já má taky. Nula, Černobog, hera. Jo, to vyhrájem. To je... Co to je, Conquest? Nehrajem Conquest nikdy. Bo ve dvou za prvé Conquest složitější a ještě na dvou. Ková hranta? Kukulka, ne? Ne. Jo. Polak. Polanta si tam prdnu regulárně, no. Ne, to mikrofonem kroutím. Aha, mikrofon. Jo. A mikrofon. Jo, mikrofon. Jaj. Můžu na to Vrábko vydělávat questy? Ne. Prosím. Ne. Tak mi nebyla. Teď pro ně zajdu. Tak jo. Mě to koplo. No vidím to tu červeně. To zas Benjom, těžké začátky. Co teď? Jo, zaloguj to znova. Já to nevidím v odeslané to. Aha. Karle, ale musíme se už někdy dodívat na to. Já vím, že to mobil. Já to vymazám, tak to stáhnu. Já ti nedám ten mobil ani, když budeš mít brýle. Proč? Brýle si tam, abys tady mohl být, ale ne, abys mohl... Ty budu vydělávat. Karle, ne, ale do prdele, nebudu se s tebou dohadovat.
Jsi chtěl kvesty, víte? Ano, ale ty si udělám sám, až budu mít chuť. Víte? Ne, a ještě jedno něco řekni a můžeš jít. Nazva. A na mobilu to budeš. 9 hodin, buď běž spát, nebo si běž číst, nebo si běž povídat, počítat ovce. A... Co dělá Ester, Karle? Nevím. Tak zajdi za něma, ne? I když jo vlastně, Karle. Pojď sem. Když já tu mám Viktorii, tak Jirka ten navádí, ať tu chodíš. Takže já bych byl blbý, abych tě bral, abych si tím neotravoval, že? Tak běž za kdo. A nevracej se dřív do depresu. On se dívají na rastňáky, tak já se dodívat. No, v klidu, ale vem ty brýle. On nedavej Jirkovi, ale vem. Protože nebude chtít, on nedavej můj. Headline, ahoj. Jo. Počkej no, nevadí. Už jsme tady stihli trochu pokapat. Jo, už vám jdu. Už jdu. Jo, ten mula. Ještě, že ho zabili vojáci. Není za rukama, no. A jako je to pěkný skin, no akorát já mám tak na hovno grafiku, že stejně mi je jedno, s jakým hrám skin. Zí, hudba. Tohle to je hajzle rychle. Ráno, tak máš kuku, ale musíme tlačit mít. No jasně. A trošku mě tady pojebávají. Co to je? To je hodně. Jejda. Immortality. No to ta trojka trvá tak dlouho. Ty to je prdé, já prostě nevidím, že jsem to odestal. Musím zajít. A tento týden je prostřeno už s rouškama. Seděli venku dneska. Je to z Brna. A vařila Michaela Novotná. A seděli venku prostě u grilu a měli štíty u jídla. Levou rukou si ty štíty zvedali a pravou rukou prostě měli příbor. A to je z jakého data? To nevím. A tak kdy bylo nařízení nosit roušky, tak od toho, takže asi ten konec března. To jo, ale jakože to, že vůbec se scházeli, když... No právě, taky mně to přijde, že to nestopli. Ty kokos Agni. Svíňa. Ne, to bylo tak bylo, ale nebude. To je jejich. No teď nemám, jinak by ten mulat byl mrtvý. On tam je lagr nebo co? Mám to vlaku, tu mám nějaký. Herkules, ty jsi Olafson, vole, to je strašné. Dívej, jakýž taky bomber nad ním a vysel, viděl jsi to? Viděl jsem nějaký mrak. No ale z dálky, když se na to podíváš, to vypadalo monstrózně. No hraju hovno, abych tak řekl pravdu, jako trošičku.
Jako já jsem nezačal ještě. Snad bude můj. Jo. Ty vole, babka zatopila v peču a mi pálí oči. Taky jsem zatopil. A sakra. Ty vole, Ymir podělaný. A teď jsem venku a vidím, že čmudí, takže že hoří v pohodě. Za hodinu jdem dom. Studené radiátory. Tak co se stalo? Jdu dolů a tam jenom uhlíky prostě. A ani to pořádně nechytlo. Tak znovu dát větší dávku Pepa. A už to chytlo. Já jsem viděl, že ten pet, co máme my, jestli víš, jak funguje, že to tam ze spoda tak vy, no? Jenom to uhlí. Jo. To jsem, my jsme to vždycky normálně zapalovali Pepem, že jako prostě půl hodiny, než nějaký ohníček, ten zapalí papír, potom klácky a než se to uhlí jako prohoří, aby se to mohlo začít podávat z toho podávače. Tak to prostě bylo vždycky topení na hodinu. Dvě, tři třeba, tam furt tam chodil a nic se nedělo. Pak jsem na internetu viděl, že oni to normálně propambutanem zapalujou. Aha. No tam prostě se postaví na dvě minuty, nafajruje to, to uhlí, už jim se lepí IPA tím hořákem. Jo, jo. A normálně hned má zapli pes a hned mu to jede. Ty kokos, to jsou svině. Jo, chytré. Na toho jedna bychom mohli dobít, ale... Ty vole, já jsem koko! Já jsem se fakt netrefil. Víte, na Agni to je ale dobrý dig, ne? Hej, to není možné, on si dá, nevím, co to bylo. Ymir se tu prochází. To je Ymir vydrží dost, no ale už se na tom pracuje. Chce jít po mně. Mu dobrou připepří, ne? A ten Mulan vydrží hodně, už nesnáší. To je můžu dát Gčko. Na bytky, jo. Už jim jdu do zafrantu. Ten vůbec neví. Pojď ještě aj toho Mulana vypnem. Nemám koudla, sakra. Ty vole, nic. Moje 11.23? Jedna, devět, bakra, sura, top. To chcou zabít ten posraný mi. Pojď, dáme Ymira. Ty, vole, vedle.
Bakasura, už to zabiju. Prostakování jsou pěkně, no, ale nedá se. Prodáváme o 50, ale furt by ještě polovina, to by se dalo. Kdy se přijde, no? No, čili. Ne, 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 Imir v prděli. No a prochází nám vojáce, to není. Taká svině ten Agni. Ten Emir ale ustunuje nějak široko. Hej. Já nemůžu ani kouz hlubit. Tak vámo. Trochu jsme dostali, myslím. A myslím, že Vladimír. Do prdele. Já nevím už. Čtrnáct třicet sedm, ty vole, to je. No a hovno. To bylo těsný. Ta lidka začala dobře, no tak jo. Všichni pojmy rovně, ale i je kasra. Jak imun? Tak mi šel srát, no ale já nám to dohodnu. Jo, či já mám v prdeli jak něho. Hovno, zabij ho! Bošo, no teďka jsme jim dali shutdown, aspoň, no. Nebudou to mít tak jednoduché, ale asi jste nevyhrál. I když samozřejmě těsně, ne? Vojáci projdou. Ale co už. Jak dlouho na respawnu jsou? Možná projdou vojáci, no ale my máme stroj. A je mi ten za to rozjíždí komba. Pojď zpátky, Franto, to už. Musím dom. To už nemá cenu chodit. Bakasura to 3-13, Herkules 1-11. Podívej, co tam dobrá. Je ona mi furt nadhazuje? Na hovno.
musím napsat e-mail. No, tak kde jsi nedal akcept? Dal, ale to zvládnu i tak. Jak to vypadá? No pěkně si boha. To nejsem. Co? Boha, bo tebe to koplo, že? No nic, no, teď nemáš hru, ne? Nemám hru. No, tak jde, ale. Jo, ale jo, to nic. Co se dalo čekat? Ty čo myslíš co? Proč padáš? Ty neumíš co? Proč padáš? Provizace ne. Aha. To pro mě? Ne. Tak máš batu, tak proč chceš po mně? To je můj. To mám. Jaký je ten e-mail? Dodatek. Aha, vera, vera. Tak vypal. Další? Co? Bude to fungovat? Další? Proč se ptáš? Tak, no, tak když to je nové, tak to asi funguje, ne? A proč se ptáš? Jo, budu doma. Už jo v 7. Ale jo. To je komedie. Zase spadla. Na sporty není, no. Dobrý den. Máte. Měj. Výsledky. Stáří se. Test. Tak. Test. Nebo? Dělila byste. Byste se píše. By, no, byste. Ne, byste dohromady. Fakt? Byste dohromady. Bez jo. No vidíš, no. A to jsem češtinář. To je tak divné slovo, že to nikdo nepoužívá ani. Jenom jak píšeš něco na inzerátu nebo nějaký dotaz. Byste. To zní blbě. To zní blbě a píše se to ještě blběji. Jo, jo, je to takové čoromorské, ale. Jo. A teďka mi řekni. Je to od pana Krampola, což je nikdo není dokonalý.
Česká verze, na slovenskou se nedíváš? Česká verze, to bylo u oběda včera. Jaké slovo se píše jinak a jinak se vyslovuje? To bude dobře položené. Jaké slovo se píše jinak a jinak se čte? Jo, to tak to znělo. Přišli na město, jaké slovo se píše jinak a jinak se čte. Tak mi řekni, co si o tomhle myslíš. Že to je hovno. Jo. Ale... To je druhé slovo. Jo, jo. Ale tam byli dva herci, jo, v tom, jak to zadával. Tak jeden si myslel nula a nějaká herečka si myslela, že tři. No. A jako taky jsem si řekl, že nula, že to je prostě kravina, nikdo to neví. A uměl by si něco k tomu říct? Jako nula, že se jinak píše a čte? Jinak, to jinak. Jaké slovo se píše jinak a jinak čte? Já to nechápu. Prostě si někde, jo, teď za tebou přijde kamera a mikrofon a položí otázku. Jaké slovo se píše jinak a jinak se čte? A ty na to odpovíš, jaké to je to slovo. Já bych odpověděl. No nezlobte se, pánové, já jsem moc časený. Nevím, já tomu nerozumím, co to je za hovno, tak jak se jinak čte, jinak píše. Já nevím, určitě takové slovo je, ale teďka nespomeneš, nevybavíš. Nevybavíš ani, jo. Přece. Jo. A třeba někteří, i mě napadlo třeba dcera, že dcera neříkáš, říkáš dcera, nebo Anna. A to slovo mělo být jinak. A věděli to asi dva nebo tři lidi. Odpověď je jinak. Jaké slovo se čte jinak a jinak se píše. A to slovo je jinak. A já, ty vole, nechápu. To měli trošku také zvláštní zadání. No tak možná jinak. Jaká ta slovenská verze je lepší, vole, tam odpovídají ty děti, mají nozek bambu červený. Jo. Tam jsou jináčí komba. Brzkého shledání Hančíku Šaš. Je brzkého shledání, nebo jenom z? Jenom z si myslím. Že jo? Když tam dám s, podtrhlo to. Jo, ještě že funguje korektor na tom internetu a všude. To už to zní tak sjemkovsky. Sjemka byla zase... Češť. A máš arenu? Jo. A jde to, jo? Teď mám double kill, no ale... Je to 5-5. Aha. Mají Zeusa jako kula, no. Je to vyrovnané. Mámka psala, nebo posílala fotku? Asi jsem ti ho neposílal, že? Nebo ona? Ne. Přepošlu. Přepošlu hledat na.
poslal jsem ti to. Říkala, že to je někde u výstevníků, ono to vypadá se, že to je beton, ale jeden, dva kamery tam jsou. Takže bych tam asi zítra večer zajel s Jirkou, nebo asi on bude moct. U jistebníku? Jo, tam jak máš Josefovice, jak se odbočuje na jistebník, tam no. Rybníku. No. Tam by to mělo být. Někde. To jsou to betony, jo? Ne, to vypadá, že jsou betony, ale vlevo úplně jsou dva kamery, si myslím. Jo. Jo, třeba se podívat ještě kolem, se něco najde. Ona říkala, že dojde tyny, no, ale tak to už od dodávku není do toho. Dneska zas komba, nevím, to jsem ti asi neříkal ještě, že? Máš a zdíl? Jo. A jak máš futra, tak nad futrama oni zazdívají kousek pod strop, jako ve sklepě. 30 čísel. No, 30 asi ani ne. A oni tam vždycky dávali hurdusu na stojku a bez mála to skoro vyšlo. Že se nemuselo jako dávat dvě řady cihel na sebe, že to vyšlo stejně. Teď už jim hurdy si došly, tak tam dávali jako cihly. Tak Vaša dojel s kolečkama plný cihel. Vádej, jestli já nemůžu na cihly nebo co. A on místo, aby tam dával ty cihly na stojku, tak on tu cihlu rozsekal úplně na šačku a dával na placat do toho účka, nebo jak to vypadá z vrchu ty dveře. Měl to křivé jak práce. A to víš, jak to je bude, nebo? A on tu byl nějak dopoledne, nebo odešel dříve, než se nevrátil z roboty. Takže Váša odešel domů, babka ho odvezla. Přišel René, zkontroloval si to křivé prase, řval, nadával. Rozbil to celé, vyhodil. A Váša si přišel pro klíče, bo je zapomněl, tak ono babka ho odvezla, on přišel zpátky pěšky pro klíče. A potom, jak slyšel, on si je zapomněl v boudě, jako tu testy. A jak slyšel, kdo neřve, tak tam ani nešel, dál. Na klíči po cestě dom. Ty vole, to je konver. Hej, konver. A já jsem, než jsem jel včera k vám, tak on byl v obchodě a já jsem nakupoval. A on byl u pokladny a on šel od toho prostředku a tam jsou piva v tom obchodě, u prostředku. A já jsem myslel, že on si vzal pivo a šel pokladně a říkal, já jsem byl za regálem a říká prodavačce, tam byla zrovna od Jendy manželka, nebo no prostě od Jendy. A říkal, mě se nechce vařit, tak na večeru mám tohle. A já jsem myslel, že ty piva. A jako komu by to nedošlo, že? Že piva. A pak se dívám, tak on platil a ten další polovinu nakupu měl na mražácích, kde jsou nanuky. A ona teďka ona byla zmatená, jo, protože na tom mražáku měl konzervu, asi nevím, játra nebo kukuřici tam měl, nebo guláš v konzervě a pivo. A on teďka platil, no, dvě piva a konzervu. A ona, no a kde to máte? No tam to má. Bylo prostě na protějším prostě regále. Na mražáku. Aha. A kde to máte? Ty kokos. A kde máte to druhé pivo? O tom. Na mražáku. Tak vyšel a se dívá před obchodem na lavce. A já jsem pak vyšel a tak řeknu. Dobrý den, jak se máte? No mám se. No. Dneska jsem měl sekat, kosit, ale volá mi babka, že pro mě přijede. Tak já už kosit teďka nebudu večer. Jako ráno měl kosit, že byl připravený. A že večer už nebude kosit. Tak už to sere. A zítra... To vychází 25 let asi. A zítra mám tam jít taky robit na 9 k Renému.
Ale ona ještě něco chce. Jako u mě, že nějaké cihly nebo z dodavku, že a něco pobere od vaši. Tak proto no, už tak přijede o půl deváté ke mně. Já myslím, že ten Vaša ty poslední 3-4 roky zažívá něco neskutečného, ale neříkám jako, že předtím to bylo normální úplně, jo, ale... Vlastně sranda byla, no. Tak na 9, ale že je to ona a chce už začít dřív, tak přijde o půl deváté. Tak já neprosím. On jak šel po cestě, tak já jsem šel pro kafe dopředu na řezání. Tak jsem mu říkal, jako Fajro, to dneska je nějak brzo. No, babka. Počkej, ne, to už bych šel po druhé. Po druhé jak šel. Já jsem se ho ptal, jako, proto se vrací, nebo jestli ještě pokračuje. A on říkal, babka, ona mi tak rychle vyhodila. Končíme, končíme, pryč, pryč, bo asi viděla, že René přijel. Pryč, pryč, ale teď mi to až došlo, no. Že mu se tak rychle vypadlo, a fakt nadával, že nemá ty klíče. No, ale už to do sebe zapadá, jak mozaika, no, ta babka na počepící, no. Jasně. A serere, ne, no, Vaša robí zadarmo, punk. Ty vole, tak proč to dělá, jako, tak... Já nevím, já ono to je zředník, jak si... Ale proč ty cihly nasekal, že, taky? Já nevím, on z toho dopal úplnou sračku a pak to tam dával do toho návrha, asi to tam lépe tak zapadlo, nebo... To zajímavé techniky těch starších. Co se v mladí naučíš? Tak ve staří ti zbůra René. On ještě vykládal, to bylo zase jiný den. Babce něco, že pije, nebo že ona, že nepije, že pije jenom dvě půlky a má dost, že zná svůj mír. Však počkej, ještě vytáhnu někdy na chatu. Na chatu s na jakou chatu? Nevím, ale říká, že budou chlastat, no. On má chatu, jo. S babkou na chatě, ty vole. Já to bych nechtěl, aby to tam ještě uklidila předtím. Dobrý, ale. Tak to je šílené, no. Babka mi říkala jeden den, že přišel nachcány zase jak prase a ona mu říkala hned ráno, jak přišel, ty Vašku, nepij už, prosím tě. A Vaša pak dva, tři dny v kuse opakoval, ona mi říká, že nemám pít, furt mi říká, nepij, nepij, teď já chodím střízlivý úplně. Nachcány jak prase. Ne? Včera už taky vypadal, tak měl tu... bílou, jak předtím bílou roušku pod pusou a pil to pivo, oči červené a pomalu mi to vykládal. A já, jo, to je sranda. Ještě mi to vykládal. Díval se na mě, pak se díval do země, pak na láhev, pak na mě. Druhého takého už nenajdeš. Cože? Druhého takého už nenajdeš. Vlastně ne. To nemůžu najít sopka. Agni. Já jsem měl 10-2, mám 11-10. Vykládáme ho Vašovi a hrane dořít. No čo Endre, že tě zabijem ještě. Aves, Ganesh. Heimdall of Kepri. Medusa. Sobek, tyjo, tady je. Sobek má pěkný skin toho ptaka. Nebo Sobek s traverzou. Sobek Ragnarok. Ne, Kaiju. Jo, s traverzou.
Koko. Oh, 3000 favorů. To je 500, dobré. Hraj 3 hry s egyptským bohem a máš 300 favorů. Dobré. A já jsem kukuli egyptský? Ne, to je majsk, ne. Play 3 games as an Egyptian bog. Ty kokos, tak já nevím, tak jsem hrál jenom jednu hru, ne? Majsky je, ale... Jak... Nechápu. As an Egyptian god. Cancel. Tu je za gamesy. To byla špatná věc, ale... Jo. To se už počínám, no. No jo, tak Optimus asi má teďka nějakou hibernaci poslední dny. No za tím tolik odměn. Takže koho mám pozývat? Marcela, který se loguje. Jsi spocený jsem, smrdím. Aspoň, že jsem zatopil a oheň se rozhořel. Včera jsem šel sem mít normálně. Se netopilo včera, tak to bylo taky osvěžující. Potom bazénu, včera jsme že byli v bazénu. Jsem se radši umyl. No, to je to nebezpečné, ale tak ta voda, ona je čistá. Jirka dneska, když to řekl ještě Jirka, ta voda je čistá, ona je jenom na spodku prostě zesrana. Jo. No, já jsem četl na nějaké diskuzi, jo, že jako chlap řešil, proč mi dělá bazén toto skvrny zelené a takové, že tam má i chlor, nebo že, no asi když je bazén, tak tam má chlor, ale že po zimě, proč po zimě a začátkem jara, když už se to dává dokupy ten bazén, proč tam má nějaké skvrny, a oni mu poradili vločkovač a to je prostě na zprůzračnění té vody. Je to chemie, ale myslím, že to nebude nějak extrémně vadit všemu, co tam je, co tam máš. A možná, že by to i pomohlo s odstraněním těch řas a netvořilo by se to dál. A teď bude ti to protékat pořád, takže... tak to nemá význam. Jo, no. Ale i teď tam dopouštíš ze skruže? No dneska jsem napustil 2000, jenomže to teče pomalu, to no, je jo. Také. Jako je to pecka, no, jako těším se, až to bude v úrovni třeba, až to bude v úrovni toho prvního schodu, no, tak to bude fajné. Máš tam pozvánku? Completing login. Kokos, ale nechápu. Dneska ani ten internet nefára. No jo, víš, to se říká. Počkám. Jsem Bluetooth.
Jirka mě tak nabudil s tím monitorem. Nebo... Jste třetí, jo? No, chci, já bych ho neměl kde dát. Jako... To vyrobíme větší, ne? No. Jedině ten Asus, ten menší, bych dal nad ten. Jo, takže nějaký nastavec zaměl bych. Nad, no. Tak to bylo těžké kombo. Bylo by, že? Takže... Nád mě napadlo, no. Možná, že jo. Ale zase já mám poměrně malý stůl. Kdybych si koupil větší obrazovku, tak ona zabere víc. A já mám bedničky za monitorem, takže ten zvuk by nebyl už... On by šel vlastně do boku toho monitoru. Tak to by nebylo takové fajné prostě. Ale zase ten monitor by byl takový jako taková dominanta s tím počítačem. A teď zatím ještě ne, no, jestli tak na příští měsíc. Nevím, no. No asi teď jako teďka. Až po gymu, protože to taky bude stát něco, cementy a písky. Písek mám, ale nevím jak kvalitní. Jsem tam, jsem na Smitu. To obhodí to čímkoliv. No, jako našpecované to je. A... Ještě pár prací musím udělat, tak zase něco trochu vydělám. A napadlo mě, no, co ten, jo, Radka se musím zeptat, co ten Gabrin, co břizuje bridlice. Jestli z Německa se chce projet. Jsi mě nepozval, nebo chceš hrát? Já tě pozývám furt, mi se to točí, že to máš jako invite pending za hovno. Jo. A vidíš mě, že jsme v party? Jo, teď jo. Bo já tě nevidím. Jo, vidím. Party už tě vidím. In Smite. No... Tak odpočítává ti to teď něco? Jo. Nevidím tvoji vlajku, u mojeho oka nevidím tvoji finskou vlajku, nebo co to je, Island. Švédsko asi, to nevím, co tam mám. No, možná. Island ne. Švédsko. Edison. A co nového v Edison? Arena Selection. Oh shit, já nevím, jestli mi chtějí se mnou sem, ale... Mm. Nechceš jít novou? No Afrodite to máme, já bych šel Odin, nebo to uděláme jinak. No teďka máme Afroditu Vamanu, to znamená tanka i Helena, takže vem si co chceš. Vem si klidně čupit, protože fyziku je málo. Meduza, no. Afrovan, no ideál. Tohle je vin, to cítím v kostech, bolí mě za pěst.
Oni jdou zítra na Lisou s Karlem. No, to jsem ho zhovna. Karel mi to říkal, ale že nám schovat klíče a nikam nejdou. Prum, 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 prum. Jo, to půjde teďka. Co? Proč mám napád já? To nevím. To mi řekni, že mi to zase nejde. Seklo se ti to nějak? Ty vole. Nic, pojď si přečíst posudek, co mi napsala vedoucí. Kdo? Vedoucí. Co? Tohle mi čtí. To? Ne, tady. Toto čtí, až dostiš nakonec řekni. Bakalářská práce se zabývá měřením charakteristik. Charakteristik. Regulačních ventilů. Znalost charakteristik. Ventilů je důležité především v energetickém. Průmyslu a práce vyzněla v požadavku firmy a uznala. Co? Tam není vyzněla určitě. Hledem ke stavní služební vypravila potom firmy. Ty jo, ale zase po mně. Není. Gajrados. Co? Si tady projíždí. Ten. Ten velký. Velký je to. Tak to spadl v bol. A co má to druhé? Kol. Kol? A to je kol nebo kdo? Ne. Kol to není. To spadl ty peka, no. Víte, já to nemám životy. Karel, co jsi to koupil za stačku? Díky, že mi poradil dobré. Nejdeš už. Je hodně hodin, běž spát akorát. Ne. Karle, zítra jdeš na Lisou, běž spát. To je tu tolik. Pičo, co to jsou za hovna? To jste mě moc nepotěšila. Nejde ho vidět, protože tam stočí. Co? Tam stočí, jak nejde. A naopak vlet? Jo? A když něco chceš, tak zaklete a vlet tam. Ne, ale jakože oni říkali, že máme pryč už. No? Tak proč mám spolu pryč? Jo, jasně, já tam budu. A proč ne? Teď ty jsi chtěl zažrátit a zneužíváš na tom. No, tak ty jsi dobře. Pojď. Ty mi tady taky chodíš, vole, 30x záde, tak co vám dělá. No, a posílá tě tu Jirka. Když je jí becil, tak mu dělej to, co dělá on, aby věděl, že kdo s čím zachází, s tím taky schází. Rach nepodělána. Loch Ness. Zavřít moje. To je Loch Ness.
Tady are from Lidl. Lidl killer. No pojď, no pojď. Nejde po mě bol. Vem si ho. No pojďte, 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 pojďte. Prdele. Já jsem byl neomultin, on tam stál hodím. Jo, nepomně, ona nepomně, díky ormundem to. Ne, furt nepomně. Ty vláky, no škoda, že to nemáš na hlavě. Hovno, tady mám staky nebo co? Nečím dát, myslím, že jí to vypne. No, Jormungandr to vzdal. Aha. Kurva, já nevím, proč dneska hrám samý Jiminové. To je tvoje? Něco jo. Já mám zase prdelitu. Ne, to nás vedeme, jo, ale tak jako těsně, no. Žádné jistotky. Bach, mám to nesil, tak sekej, sekej, rychlej. Počkej, teď někam letím. Už asi ne. O, oh, respadne, heluj. Pojď, jdem do útoku, ty co v prdeli. Sice hrajeme ve čtyřech, ale... Ten mama nám to drtí. Vole, on mi postavil tu stěnu, ten koko. Nic neudělám, no. Mohli být všichni. Prostě tu je nejtka. Ne. A zase i mě. Rozjíždí bomby. Na spomín. Ne, to se nejde. Mám to bacho, zde.
Tohle já už to chápu, Franto, víš proč nevyhrajem? Že jsme na jináčí straně. No ne, já nemám s kým. Aha. To už je lety ověřená taktika, to prostě to se nedá vyhrát. No tak předtím jsi měl, ale. No, neměl. Bohužel. Aha. Bohužel dneska nám smajt nepřeje, no. Ale Loch Ness přišel. Pochne to poslal, bo my jsme až do té doby nekonečně vyhrávali. A už perlí. Nebyl, já nevím, on prostě chodí furt po mě, koko. Co jsem mu udělal? No pojď si, no. Ta arachne. No, asi jo, no, Gander ti odpověděl, no. Ne, aha, to je Bavana, vole. My? Tak počkej, ty jsi tu napsal něco o Lidlu, ne prvně? Ne. Tak ten Bavana napíše, že Jormungandr má připojení z Lidlu, nebo co? Tady On o Lidlu. píše, jo, z Mongolska, jako ty. Já jsem tam četl něco Lidl, já jsem myslel, že to píšeš ty. Ne. Ty vole. Tak to teda ne. Si mě s někým pleteš. Pojď, jsem v top killech. Musím něco začít hrát, no. Ale je to těžké, když tady mi jediný, co vidí, je za útru. Jak někoho chytnu? Tak ho usekám. Vidíš? Pojď o to, co to, co? Ne, mrtva. Ale nemusel jsem učorovat. Tak ji usekáme, ne? Kokoclav. Je, ale to je konec, to se nedá. Vracej se. Pojď, 12-16, jo, třetí arena a třikrát prohráváme. Jsem si myslel, že hraju jako dobře, jako, ale asi pořád málo. No, musíš tahat, mám 3-7. Prdele vedle. A nemám skin, no. Vidíš, zase jdou na mě. Ještě, že Nuva mě zachrání.
Dva. Dva mana sám. Usekáme, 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 usekáme. Ne. Ale já tady veru. Jde po mně, jde po mně. Ne, je mi rol, vidí mě na té společnosti. Koko, pojď, hám to mluvím. Jongolon. O mě. Takže máme novu. Pojď to vyhrajem, ne? No tak je to vyrovnané furt. Nuva chytni mě. Nejde. Nuva chytni mě, Hergot. Oni mají strašně moc obranu, ne? Pojď, triple kill. Double jenom. Triple, vole. Pojď, ještě je toho Ivira. No pojď, ještě jeden, mám tě hodil. Jaj! Pojď, ale Penta byla, byla tam. Byla cítit. Jo. Chytl mě, no. Ty vole, já jsem všude, krom Artem, co tam je, Athena. Afrodite, Afrodite, to není nula, to je Afrodite, nevím. Už ani nevím, kdo hraje. 18-21, no, už to stahujem. Dívej, stun a zás jdou po mně. Já, tak já se nedivím, já bych ho to odinstaloval, jak dostal tady. Ty vole. Nedá se. Jongolon, Jongolon. Konečně k tomu pohodlí. 2023, pojď. Ale to asi nebude k ničemu. No tak jen ti ho solidně vyčaroval. Mire, ty domů nedojdeš, ty kůlka prašivá, no. Můžeš mi chudná vidět. Teď se ještě dívám, co se zrovna rozjel ke koncu. Pojď, pojď, Franta tady, se strojem útočí. Pojď ho nezastavit. Kurva ten Imro, ale to prdel! Prochází stroj, ale on stejně radši stumne mě. To je neuvěřitelná, jaká to je krysa. No to vedem, vedem, on nás hustil zpátek, musí to vyhrát. Odkud? Taky naběh na mě. No tak máš 10-5, co bys čekal, že si tě budou šetřit? No. Ty dva kily a vítězovec. Mám to, nevím, jestli to tak moc zmotivovat.
Pastevir, dívej! Kurva, to není možné. Není možné, aby on měl taky problém se mnou. Tak kurva blesk po hlavě. Dívej, a další kokot, a sám mě. Já nevím, co proti mě mají, já hraju úplně hovno. Ty vole. My jsme vyhráli. Bolelo tohle, vidíš ty. Ty kokos, my jsme to se nečekal. To nikdo. Jo. Ale potáhl, pro tuhle hru si potáhl, to o tom žádno. No. Tak, jak mám kupit a Zeusa po boku? Myslím, že ta pauza ti prospěla, no. No ale, po sedmi hrách. Ty máš 5000 damage. Po sedmi hrách, no. 10-5, ty vole, no. No a já 8-12. 10-5, player damage 45 tisíc? 32, 13. Ty já mám nejvíc. No, jejich nejvíc má 40 a já mám 45. 42. To co tu píšo, vole. Mongol Vamana. To jsem neviděl už. Nice tank, Mongol Vamana, win your report, idiot, on skill. Was not ready for somebody who's still at the base when game starts. But Google did was working. Ty hraješ mě? Já tě mám? Nemám tě. Ne, nehraju, já jsem četl jenom co oni tam za hovno napsali. Jo, už to vyplo. No, už hrát nejde. Jo. Já tady mám otázky, na které neznám odpovědi. To je jasné. Jaký je rozdíl mezi kulovým kohoutem a ventilem? Fajn, no. Tak byla to akční hra. Tak čau.